rukou, že to je zbytečné, nebo já jak prostě, mám rozumět vaši já gestu? Prostě nerozumím aroganci pana ministra, který ignoruje prostě stanoviska odborníků. Pane ministře, přiznejte, že vám vaši testeři, kteří říkáte, všechno proběhlo, doporučovali ten systém nespouštět. Přiznejte taky, že je tady obava, že tady je velká tragédie s výplatou dávek. Nejsou nastaveny kontrolní mechanismy, z databází může pracovat kdokoliv z celé republiky, nejsou upravena přístupová práva, systém se chová velmi nestandardně, například jeden den uložíte a druhý den jsou změněna nebo chybí ta data a vy chcete za toto trestat zaměstnance, protože ten váš systém, který nefunguje, a to je těch 10% dneska, 90% běží na tom starém, vámi opodhovaném a od nového roku ještě ani nezaplaceném, pokud já vím, systému, tak tady se ztrácí, jak v černé noře, to, co ti lidi o sobotách a nedělích odedřou na vás. A jejich problém je v tom, že oni si vůbec nejsou jisti, jestli ty data, které zadali v tom systému, jsou, a to neví nikdo. A vy to velmi tady dobře víte, protože ty informace máte. Tady zase tak musíte konat, pane ministře, tím, že tady neustále vytváříte dojem, a já myslím, že Goebbels by proti vám prostě pobledl v té vaší hlásání nepravd a lží, prostě, které si myslíte, že stokrát hlásaná lež se stane pravdou. Nestane se pravdou, ale vy si zahráváte z životy a z osudy lidí, maminek z rodin, které nedostávají ty dávky. A to ohrožení tady bude. Místo toho, abyste chlapsky řekl, udělali jsme chybu, chceme ji řešit, tak vy tady říkáte, že to jsou drobné chyby. Nemáte pravdu a ty lidi jsou vás zoufali a stydí se za vás. Stydí se za vás ty tisíce zaměstnanců, které tady poblouváte a nejste schopni vytvořit podmínky. Pane ministře, cítí se ohrožení.